Sensi der Arsch gesetzt, dann kommt die Chisla Echo. Und jetzt wird er in die Welt, die mit der Máme tady za sebou poslední závod ve světlí, poslední závod letošního poháru. Co byste nám k tomu řekli, jak se vám dneska jelo? No, dneska to bylo o 100% lepší než minule, že? Takže já jsem teda spokojený až na tu poslední RZ, kde nám odešlo auto, teda převodovka, ale jinak jsem spokojený. Naštěstí jsme teda dojeli. Dojeli jsme tu soutěž i s tou převodovkou teda na čtvrtý rychlostní stupeň a nedostali jsme se to přes tu rampu, ale to už tak úplně nevadí. Jsme v cíli a myslím, že můžeme být spokojení. No. Uvidíme, jak to dopadne všecko. Jestli ty vteřinky jsme naskládali tak, aby jsme dosáhli alespoň teda na stupeň vítězů nějaký pěkný. A jak byste zhodnotili celou sezónu? No, celá sezóna byla taková, že jsme zkoušeli auto a že svým způsobem kdybych tomu měl dát zámku, tak to bude za tři. Prostě dobrý. A co ty, Oldo? Asi taky tak nějak, no. Souhlasíš, jo? Moc se nám nevedlo letos, to je pravda, no. V té Raduni vůbec ne, na to už jsme zvyklí, že tam prostě ty plechy zůstávají z toho našeho auta, ale tak nějak jako, asi ta trojka, no. A co chystáte přes zimu? Co novýho do příští sezony? Prozradíte už něco, máte už nějaký plány? No, přes zimu stavíme teda auto do velkých závodů, vlastně mezi velký chlapy, jo, tak Sierra, Cosworta, bychom měli ta historika, ale když se to stihneme, to se uvidí, no. Takže když to nestihneme, tak ještě pojedeme třeba tady s tím autem závody, tady to čemu pr, ale uvidíme ještě, jak to budeme stíhat. Když to stihneme, tak bychom chtěli ušet z historiky vlastně velký závody. Takže mistrák. Mistrák. No wow, co tomu říkáš ty? No, já plánuju v zimě liže. S vnoučkem, ale samozřejmě ten mistrák bude asi zajímavý, no. Zase po několika letech se tam já osobně vrátím, teda, no. No tak budem držet palce, ať se povede auto připravit a ať se příští rok svezete v Sierře. Díky. Děkujeme. Děkujeme. Dáváme. Pacha na dáči tě přitom. Pacha. We'll be right back.
Velký potlesk, vítěz V3 na 4, na třetím místě startovní číslo 12, na druhém startovní číslo 8 a vítězové ze 14 Pavel Opálka a Vojtěch Valný. The champion.